Čauti, dneska vám jdeme ukázat náš interiér do lobby baru, kde pijeme. No, tady, no, vzadu je hudba, jak můžete vidět. No, nejde vidět. Tam vzadu je ten zpívač, tak. Tu máme, tam je Pixelit, tam je Lukas, tady je můj bratr, já se budu sdělit. Já jsem Freddy 24, dávajte mi odběry, prosím. Tady máme takto čestičku. Tady mám Pixelit zbluv, tady to. Tady máš, my máme asi inkluziv, červené. Prejít sa môžeme ísť tady po tých obchodoch. Ideme im ukázať naše obchody. Ideme vám ukázať naše obchody. Strašne moc to je rozsvícené. Tam ja si myslím, Radko, hej, aké to je rozsvícené na tej kamere. Strašne moc sa mi to seká. Mám kameru. Dneska máme fúkalo tak moc, že včera mám tady asi bol tornádo malé jednotka. Poďte! Je to taková doba. No, tady máme naše obchodíky. Tady je autobusík, který nás každý vidí. No nejde to moc vidět, no tak napište mi do komentáru, že to je úplně naríc, natočené, no a nic. No, jdeme za nimi. Tady máme strašně moc pekný hrad, který by nemohl být tady do světla, jo. Tam je strašně moc pekný hrad, ale nejde to vidět, nevím. Tady máme zastávku, tady máme zastávku na autobusík, takýto autobusík. Do 7, 20, no nevím koľko, 21:43 je. Tady máme náš hotel, potěkání. Jdeme vám ukázat bližšie ty obchody. Hej, nenadávaj. Tady máme vaše obchodíky. Já půjdeme bližšie a to ukážeme. No. Tady máme takéto obchodíky, už tady máme takéto regály. Tam máme někde ověci, nevím kde, tady takéto regály. Tam jsou nevím, jsou nějaké budovy. Tam vzadu je Lukasova izba, to je úplně vzadu. To je vidět, a jdeme do toho lobby baru. Čauky, tam natočíme video.